Dobrá. Kámo, to je úplně prostě, jak když se spojí Avengers, jo, jo, prostě, jo, jo, že Minecraftová chcanka, reakční chcanka. Ale po tak dlouhý době. Top 10 nejvíc to epických bomba. Věcí, které můžete prostě zažít. Crossovery jak svině. To je prostě, jak kdyby se setkal prostě Batman s Iron Manem. No jasně, úplně stejný. Takže dobrý, matem žrát, tohleto je Zůstaň 12, já jsem Minecraftová chcanka, tady to je reakční chcanka. Je ti furt 12, prosím tě, pověz mi, pověz do kamery, jestli je ti furt 12. Je. Jsi poctivec. No ono to ani, jinak to vlastně nejde. Každopádně, v dnešním videu jsme se rozhodli, že se budeme věnovat něčemu, čemu ani jeden z nás nerozumíme. A to je vaření. Ne, jako, hele, takhle, řekni mi, jaký máš kulinářské schopnosti. Já si myslím, že jako decentně pokročilej jsem, jako. Hlavně díky teda svojí přítelkyni. Já udělám třeba jako 10% práce, víš co, a přítelkyně udělá ten zbytek. Ale výsledek máte společný. Takže vlastně jsem expert. Jo, tak já... Já ne. Ale tak jako nemáš to jako sat na dine, to vaření. Nebo? Ne. Patrme, co děláš? Já se potím. V dnešním videu bychom měli dokázat uvařit úplně jako složitý pokrmy, ale vlastně úplně jednoduše. Já nevím, jak to jako popsat. Kurde, řekni mi, jaký je tvoje oblíbené jídlo? Sushi. Je to sushi? Ano, je. Co to je? Koupil jsem v Číně ho. To je přesně taková věc, kterou, když se řekne kámo Čína nebo Japonsko nebo cokoliv takovýho, představím si vždycky tyhle ty produkty. Tohleto by mělo být sushi z prášky. To zní hrozně. Ty, hlavně když si představíš, z čeho sushi je. Rýže a ryba. To mi nevychází. To mi taky nevychází. Co máš ještě rád jako za jídla? Svíčkovou s houskovým. To Číně neznají, ale mamalo. Máš rád burger? Mám rád burger. Mám otázku, má to reálně chutnat jako sushi nebo... Já o tom vím úplně hovno. Já nevím jakože, jestli to má být jakoby sladkost, nebo to má chutnat jak to. Ale co já tady vidím, je tady količka. Takže uděláme si kolu z prášku. Uděláme si hranolky z prášku. A uděláme si burger z prášku. To nemůže být reál. Jmenuje se to Poppin Cookin. Já jsem říkal, že neprofesionálně nazval Poppin Cookin. Já bych proto nezapal to totálně posere. Pokud byste chtěli více takových věcí, tady těch existuje strašně moc, jakže existují donaty. Kolik lajků bys si chtěl, aby jsme to vyzkoušeli? 20 000 lajků! 20 000 lajků a vrátíme se. Jo, je. Ok, tak 20 000 lajků. Já jsem se zeptal, že je to reálný. Takže tohle to bych teďka dal tak na stranu, já mám na to tak... Ty se úplně oblíbil, ne? Já fakt nevím, jestli to má být jako sladkost, nebo... Mě by to taky zajímalo, mě... To je skvělý balení. Dopí... To vypadá kámo jak čínská polívka. Měl by tady být vyložen nějaký návod. Tady koukej, jo. Kámo, já tomu nerozumím ani Tohle bude maso teda. Je houska, tady jsou hranolky, kola, to je nějaká vle samolepka. To je ten sýr, ne, vole, tohle. Jo, to bude sýr. To je samolepku do burgeru. A ketchup. Kostíci. To budeme potřebovat. Tady prostě je nějaký prostě Pyongyang vody. Já prostě fakt nevím, kolik to je. Kámo, proč si neobjednal něco, co má třeba aspoň německý překlad? Počkej, já se jdu pojít na návod YouTubeovej. Taková ta teďka prostě začne hrát taková ta... Nasypeme tam prášek. Ty krávo. A teďka to musíme dolít celý vodou. Kámo, co když to bouchne třeba, víš co? Chemická reakce. Ne, píčo! Tak teďka to máme dát do mikrovlnky. Jo, tady vaty. Nebo či to není. Na to seru. Hej, víš co, prostě tam dáme. Budeme to dělat postupně, dokud nevychytáme ten systém. Tak, prosím. Tak. Ježišmarja. Já nevím to, vůbec nic. To smrdí vodu. Kámo! Kámo, co to je? Proč je to? Ale smrdí to jako brambora. Počkej, neměli jsme to zamíchat? Nebo něco? Jo, to jsme měli. Ale ono to fakt jako tuhne. Kámo, cože? To je kašička. Jo, je. To je fakt kašička. Ze spoda, je to normálně jako fakt upečený. A tak si dej. Ono to chutná fakt jako kaše. Nevěřím. Kámo, to je šílený. Budeme to hlídat. Ale když to vole hlídala, vlastně to bylo úplně jako... Ty krám, mi se to nelíbí. Jo, to je úplně granulky. Ono se to nazeže ještě, že jo, ne? Jo, jo, ale ty vole, jak z kaše chceš vole hranolky, ty hňupe. Máme! Ňam. On tam měl... My jsme to úplně posrali. Oni tam měli být dvě tyhle ty odměrky vody. Kámo, proč to má tak hezký? Proč my to máme úplně, jak kdybych se do toho vysral pes? Ach jo. A prostě normálně bude mít burger s kaší. Jo, z toho se nažere celá rodina. A teďka sleduj. Kámo, to podle mě není vůbec tak, jak to má být. A nebo já to mám to jebnout do té mikrovlnky na chvíli. Ať jí zase, vole, skurvíme mikrovlnku. Jo? Super, jí. Tak já jdu. No tak teď to nevidím. Teď je to krám zády. Nevím, kdo mi to! Ty vole, to je úplně dobrý. Já to tam střelím. Střel to tam. No to je... By to vypadalo fakt hezky. Jo, to vypadá nádherně. Počkej, ale kam, už to chápu, už to chápu. A vždycky do každého máme rád dvě vody. Oh, pojď, raž to tam. Kurva, jsem se zavřel.
ale musíš to vlejt do toho, ne? To by nevím. Já vím, já se snažím. Že to voní jako maso, počkej. Čínská polívka jak zmrt. Děkujeme Ataku jinak za poskytnutí návodu. To tam hezky uplácat, jakože fakt hezky. Plácni to. Smek detý. Začíná smrdět. Co myslíš? Já si myslím, že... Ty pak hovno. To maso je karbanátek. Let's go. Jenom tu housku jsme posrali. Co znamená houska na burgeru, vole? Ty to je sýr. Dávej. Nasypeme prášek koli. Proč to je pak mák? To vypadá prostě jak mák. To je ale epický. Ono to pění. Jody ono to vypění. Co to je? Tady není formička na sýr, já nevím, kde ji mám udělat. Kámo, to je teďka prostě jako jam. Nice. Do ne! Pič! Ach jo, tak, takhle to mělo vypadat. A vypadá to takhle. A z hranolek jsme udělali kaši bramborovou. Jediný, co se nám povedlo, je kola. Protože ta se posrat reálně nedá. Bomba. Skvělý. Dobrá práce. Hej, to je tvoje fuk. Dobře. Hej, to je moje fuk. Dobře, tak jo. Dobrou chuť. Kámo, what the fuck? No to ještě je chudné jako burger. Jo. Já musím posrat tu housku. Maso bylo dobrý, to mělo dobrou konzistenci. Jo, přesně. Je karboš. Ty vole, ale mě to actually chutná. To je vlastně takový to, co si koupíš ve školním bufetu, takovou tu hrozně levnou kolu. Jo. Tohle to chutná jak takový tej Haribo Coca-Cola s Coca-Colovou příchutí. Chutná to jako hranolky z Mekáče, kdyby se rozstavil. Jo. No a teďka, když už jsme naučeni, pojďme to posunout ještě o level výš. A máš na suši, ne? Samozřejmě, ale teďka jsem fakt zvědavý. Když teda jsme teď zjistili, že to reálně chutná přibližně jako burger, jako asi ten nejhnusnější burger, co jsem kdy měl. Zvědavý na to suši. Ten nedokážu představit suši z prášku, to budeš dělat hlavně ty. Tak hele, otevřeš to, že jo? Už jsem se bál, že to ani neotevřu. Suši, na kterým jsou jikry. My s toho budeme dělat jikry. Tohle to vypadá na sojovku. Tohle to, co to? Tak, to máš na sovku. To je jak na chemik, kdybych byl, vole. Přijdu si tak. Sada mladýho chemika. No, ale vlastně tady to je taková chemie. Nejsi to ty, je to jen chemie. Tohle to je, na tom bude nějaký losos. Tohle je rejže. Tohle by mohla být rejže. Máme to naplněný. Tam nasypu tu modrou. Prostě dělej, vole, to ostatní. Na, tady máš návod, to a buď k něčemu. Okay. A ten steak, kurva. Kam, proč to voní jako sladkost? Chce tohle to. Tohle to by měla být nějaký... Ma... Oh, to je... Ten je chutný. Teda voní tak žvejkačka. Ale já tam mám hrozně moc toho cukru furt. Hoď mi tam jednu pípu. Tak jednu pípu. Ty jsi úplně máš. Ale ne kapičku. Aha. Dobrý, máme rejži. Podívej se, to vypadá jak rejže. Počkej. Tak to vole nevidělo rejže ani z vlaku. Víš jak je takovej ten, jak jsi měl takovou tu nohu a ty si olízl a dal si do toho prášku. Jakou nohu, vole. Jo, tohle nový. No. Tak takhle to chutná. Já tam máš tam vole celou pípu. Určitě celou pípu. Jo, možná to je moc vody, no. Kamo, ty jsi taky rádce, vole. Naleješ to po kapkách do toho, do vody a ono to z toho ty kapičky udělá jikry. Čínský překladatel. V tom rozmíchám teda. To je kečup. A to nemá vypadat jako kečup, by vás zajímalo. Ty to naberu. Teďka to tam. Tyhle, tak já jsem mě bojím. Ono to nefunguje. Počkej, možná, že to tam musím jako položit decentně. No, no. Ne, rozpustil se. Jak to? Já to seru, tam prostě na kapu, vole. No, jestli tohle to vypadá jako jikry, vole, tak já jsem budoucí prezident. Což jakoby já jsem ale říkal jako 2042 má ten prezidentem. Ty vole, ale to je docela v pohodě. No právě, vypadá to docela dobře, tak a teďka sledu, já to takhle sam. Rouka. Budeme experimentovat, vysedeme se na... Ne, asi, prostě sedeme na návod. Jo, sedeme na návod, uděláme vlastní. To je šílený. No dobře, a teď do toho ale dej nějaký lososa nebo něco, kámo. Vlastně ne. Počkej, ale to actually, to actually vypadá docela dobře. No vole, ale já tady potřebuji dát ty ikry. Teď tam nejsou, vtf. Ne, jenom je tam jako nakapej, ty vole. Co je tohleto? To je sojovka? Ne, tohle je něco jiného, tohle je sojovka. Co jsme vynechali? Kámo, jsi genius. Jako reálně jsme mohli použít moji skutečnou sojovku, kterou mám hned vedle a... No to je jedno, takže prostě koukejte lidi, jo? Dobrý bože. Kolik tohle to stálo vlastně, jestli se můžu zeptat? Kámo, třeba 300 každý. To není moc levný. Tak jo, a já teď doufám, že teď jde něco dobřího, pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jdu ochutnat. A jdeme na to. Dobrou chuť? Bublej, to je sladkost, to není sushi, to je... Ne, je to... To je sladkost, ale já jsem to zklamaný, já jsem se to hrozně těšil. A tady byste někdy napsáno prostě sladkost, ale my vole tomu nerozumíme. Ta sojovka je taky sladká. Dobrou chuť.
To ani není jako dobrá sladkost vyloženě. Takže tady ten máme burger... prášek vole navíc. No, ten vám pošleme. Takže napište do komentářů slovo prášek. a někdo z vás to vyhraje tohleto. Je to vůbec legální? Někomu posílá prášek? Asi ne? Mami, koukej, máte mi poslat prášek? Burger reálně chutnal jako burger, to je to, co jo, se začíná. To je... Ale tohleto, já bych to ohodnotil, jakože fakt reálně podobno. Ten burger já bych dal třeba 7 z 10 klidně. Asi taky tak. Kdyby to neposral, tak je to fakt dobrý. A ta kontrola byla fakt dobrá, aby se udělal klidně ještě jednu, ale já si koupím tu sadu, snad vykoupím 20 těch sadů, jsem kolik to. A to suši, to je prostě bída. To není ani dobrá sladkost. Třeba 1 z 10 maximálně. To, ono je to sladký. To je krásný, já jsem rád, že jsem toto mohl, že jsem tento experience mohl prožít s tebou. A já bych chtěl jenom říct, že nebojte se zkoušet nové věci, a i když já jenom hraju Minecraft a on jenom točí nenávistná videa na internet, tak i tak jsme se spolu v toto odpoledne sešli a rozhodli jsme se spolu natočit vaření a vyzkoušet nové věci. Doufám, že vás tohleto video bavilo. Pokud ano, že nezvolí palec nahoru, budu rád, když přihlásíte odběr. Merch dole v popisku, matem.cz, stejuv kanál taky. Ahoj!